po půl hodině končí. Vy jste tak šikovné, co to tady plácáte? Má bobičky? Víte, jaký je rozdíl mezi Zabil.cz a Hovedokru? Žádný. Strašně velký. Že Hovedokru si tady jde... Nemáme rádi. Že Hovedokru si tady plácá bábovičky. Ano. A Zabil.cz jde do výřivky. Tak chodě. Tak kdybyste chtěli, tak se můžete ale přidat. Ale máme výdělka. Tak jo, tak nás pak čte nás pak na mydli. Kámo, tady si dám on. Tady si to zaskreču. Je to medro? Jo, a sádra je taková probučina, co jsi dám. A to lepší? Je vedro, prostě. A je Bohužen, 2012, nejvíc prostě, nechtěl jsem se přihlásit, zlomil jsem si předtím nohu, hej bro, vypadl v kvalifikaci, ale je na to strašně líto, ale... Tak vyfilíme, no. Tak určitě, no, ale já bych byl hrozně rád, kdybych to nějaký pění, jak umřu. A jdeme na... Čistě, Bronca je 900. Pití, prosím! Přineste mu někdo starovku! Nemá co pít! Průča, metry! Je to OK? Voda. Hej, Dane, Ondrák je nešťastný, že musí závodit, že? Že, Donaha až tak... Kámo, viděl jsem jeho výraz. Určitě no, viděl nás, úplně... vidět, jak se užíváme, víte, tak... Nešťastný, ale... Určitě je to nešťastný, no. Aspoň by to mohlo odjet, pak ho sem pustíme možná. Tak určitě jako, ale jako nemusíme si toho přát tak hodně, no. Počkej. Tak určitě. Určitě. Ale to fakt pěkně. Kaj, musíš ho zavolat k nám. Nechybíš. Okay. Zavolej ho k nám. To jsem se na to nemusel dívat, no, na nás taky ne, ale zavolej ho k nám. Okay. To nějak dokážeme. Určitě, tak určitě no. Co víc k tomu. Kasino Admiral. Ondro, pojď do výřivky. Oni ti chtějí poradit, brácha a to. A tvůj brácha. Wow, dobrá jízda, Marči. Kluci. Jízdí na čím? Tam je pošounek. Ondro. Já jsem dneska nechtěl na switch. Minusku vykru. Petrbej. Wow, switch baseline 7. Martin Mikiska. On ho dáš, na to vlastně nesmímej. Třetí, dopadl. Čistá jízda, velmi
Dobrá jízda v mapě, čistý nejel a teďka viděli jsme český trik, teď mezi a zastavím to na přední hranu. Ty jsi to udělal ten hop předtím, ale byl moc, ale moc, wow. Uvidí, no, wow, tak určitě, rozumím ti. Ože, na hoďáka, na hoďáka, ože, až to vyhraješ, jo? Čistý jízdy, makej, makej. Opravdu technicky jsou na vysoké úrovni. Proštěstí. Dávej. Ondro, představte, Martina Černíka, na vyštěch, jo? Máš to? Banána. Na to do kamery chytneš. Zamávej nám ty blbče, ale nezapomeň, zamávej. Martina Vytisky a Křesťan Dizí. Útrek, setback, sedm. Držíme ti palce. Takže Ondra, dropuje Bravku. Bravku. Plnýr na frontside. Palky, šeptiny. Tohle to nedá. Dávej. Leta, pět, čtyři. Pojď. To, teď si trošku dopomohl. Pojď. Sem, aby ustál rotaci. Na Dana, handrail. Rail. Pojď. Rail. Pojď. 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 Oh fuck. Takže zkoušel backside 9, velmi těžký trik. Dobrý Černíkovi. Horští jezdci, jiné krutí. Tak, naši kluci taky dobrý. Pojď, vál, vál. My jsme se Ville Paumula a Franz Tomas. Nás čekají jako na to se pauzičkou. No neboj se, neboj. Ville Paumula. Pouští do té rampy. Takže jo, Ville Paumula je tam. 20-letý jezdec. Tak určitě. Určitě. Jaký problém v rampě. Já se si spomněl, že dneska nebudu pít. Takže je na reelu. Pozdě. Revert a teď jdeme na switch. To je. Opět velmi čistý.